Obecně prospěšná společnost Elpida, která skrze své aktivity šíří myšlenku, že stáří může být šťastné, slaví 15 let od svého založení. Při této příležitosti ve spolupráci s nadačním fondem Osvojme si stáří otevřela v Holešovecké Marině nové centrum pro seniory Přístav 7. Jak bude toto nové centrum fungovat, vysvětluje ředitel Elpidy Jiří Hrabě. Nová pobočka Elpidy Přístav 7 otevírá právě dnes v Jankovcově ulici 8 a je tomu tak díky vlastně podpoře nadačního fondu Osvojíme si stáří, který vlastně platil celou rekonstrukci a vlastně stojí finančně za celým projektem. Provoz zajišťuje obecně prospěšná společnost Elpida, která kurzy pro seniory pořádá už 15 let a díky spolupráci s nadačním fondem Osvojíme si stáří máme tak příležitost naše kurzy nabídnout také seniorům z Prahy 7. Koordinátorka fondu Osvojíme si stáří Zdeňka Benešová doplňuje. Nadační fond Osvojíme si stáří byl založen v roce 2016. Jeho jednou z aktivit je tedy podpora seniorů i těch nemohoucích a méně šťastných, kteří tedy jsou podporováni charitou z Prahy 7. A současně jsme teda založili i aktivitu na podporu aktivních seniorů a to byl důvod právě, proč tedy jsme hledali prostory, kde by mohl vzniknout takový senior klub, dá se říct pro aktivní tedy seniory a k provozu jsme vyzvali opravdu velmi renomovanou obecně prospěšnou společnost Elpida. Projekt pomáhala zprostředkovat městská část Praha 7. Praha 7 spolupracovala s Osvojíme si stáří a s Elpidou, aby toto centrum mohlo být otevřené a jsme velice rádi, že se to povedlo a domníváme se, že to je krásné místo pro všechny seniory, nejenom z Prahy 7. Je to místo, kde je možné se setkávat, je to místo, kde je možné absolvovat nějaký kurz, kde je možné se naučit lépe pracovat s počítačem nebo se smartphonem. Tak ty aktivity tady budou tedy jak vzdělávací, tak kulturního charakteru, jednak tedy ukázky s počítačem, s tabletem, digitální fotografie, potom teda jazykové kurzy, pohybové kurzy, což bude ve své podstatě představovat jógu, pilates, ale i umělecké kurzy. V současné chvíli bude začínat kurz japonské kaligrafie, což je docela něco speciální. Kurzy lektorují lektoři Elpidy, kteří mají bohaté zkušenosti s výukou seniorů, takže tempo výuky je přizpůsobené jejich potřebám a vlastně učí se v malých skupinkách, takže nikdo se nemusí bát, že by tak říkajíc ztratil niť. Je hodně zajímavá ta yoga a výuka ta počítačové dovednosti s tabletem, což mladí nemají většinou trpělivost nás to učit. Líbí se mi tady, je to něco nového, a těším se, že tady jsou kurzy, jak jazykové. Těším se na výtvarnou dílnu, budu určitě navštěvovat. Že je to hezký způsob trávení volného času. Potom si myslím, že bych mohla zkusit ještě jazyky, snad mi to půjde. Tak já si myslím, že vlastně celá ta Elpida, že to je úžasná věc. Já chodím tam asi roka půl do to, co je na Strži, tak je vidět, že je to obrovský zájem, protože vlastně je to už vlastně třetí pobočka. Doufáme, že lidé, kteří budou sem docházet, tak třeba budou mít nějaké připomínky, dotazy, návrhy, co bychom pro ně ještě na Praze 7 měli udělat a i na toto se velmi těšíme.